Já jsem to spokojený, že jsem se udržel, fakt, že jsem dal ten tým znovu a že se dařilo, týmu a měl jsem i větší roli. A doufám, že příští rok a ten scházející rok, že budu mít větší roli v týmu a že to bude pokračovat. Snažím se makat pořád, ale mám taky nějaký víkendy volno a týdny jsem si dal 3 týdny po sezóně volníčko tady, takže jsem si užil toho českého života tady s knedlíkama a se stývovičkou, takže to bylo dobrý. Hrával jsem na střední, jsme se dostali ze školou až na republiku, kde jsme skončili druhý. A hrál jsem s klukama, který hráli v Tatranu. Tak talent jsem měl určitě po tátovi nějaký, ale v nějakých těch 16-17 letech ten talent v podstatě jde stranou, kdo se tomu nevěnuje už nějak intenzivně, potom a nedře víc na sobě, tak ten talent se dokáže ztratit v té těžké práci těch ostatních. Aby to nezdávali, aby na sobě furt makali a po každém tréninku by si nám dali ještě něco navíc, jako je to tady všichni, co se něco dokázali. Block shot there from Jordy Ben. Oh, oh, oh.